No, čau hoši, mám tady práci v podobě recenze na Longra, který už u mě na kanále byl. Je to laserová gravírovačka, ale ten Longr byl se slabším laserem. Jo, měl jsem tam verzi z 10 W a tady už je 20. A u této 20 bych se chtěl věnovat řezání. Řezání z překližky a skládání věcí, protože tomu jsem se moc nevěnoval, i když tu truhličku jsem udělal v minulých videích, ale v tomhle videu se tomu pověnuju víc a budu se soustředit prakticky jenom na řezání. Protože když už tady mám tu 20, tak bych nechtěl mařit čas na testování, gravírování, když to je jasný, že to bude gravírovat, to už jsme si vyzkoušeli mnohokrát a mám tady u toho i ten R-Assist za tou trubkou vyschovaný. Takže bych to chtěl prostě vyzkoušet na tom řezu. Takže hoši, zaplacená licence Lightburnu. Žádný crack nebo něco takového. Tak, dáme si rámeček, ať vidíme. Čo to vyjde. Ten kompresor je bez regulace, jo? Prostě jenom vzduchová pumpa. Vůbec ničemu to nevadí. Naopak, čím jednodušší, tím lepší. Mohlo by to mít teda aspoň nějaký vypínací tlačítko, jo, tady. To funguje jak kompresor k tomu, do akvárka. To prostě připojíte a jede. Takže toto je druhý výtvor. Ten první se nepovedl. Ukážu vám proč. Protože je nekvalitní překližka. Ty vrstvy se některý proříznou velice lehce, no a některý vůbec. To samé se stalo tady, ale s tímhle si nějak poradím. Zkrátka tu překližku chce koupit nějakou kvalitnější než tohleto, co jsem koupil já. To kdybych věděl, tak ji koupím. A našel jsem krásnou aplikaci, jmenuje se to MakerCase.com a tady si můžete vytvořit vlastní návrh krabice, včetně šířky materiálu, abyste tam měli správný děrování a tak dále. Jinak bych samozřejmě potřeboval udělat nějaký box, no, ale nevím z čeho. Asi z nějakého plexi. Aby to bylo nejjednodušší, no. Aby to bylo průhledný. Se ještě podívám na net, jestli neexistuje někdo, kdo třeba vyrábí z plexiskla box, abych tam zadal jenom rozměry a oni by mě to udělali a poslali to v celku. A pokud se k tomu nedostanu, tak pokud někdo víte, tak mě klidně napište do komentáře, někoho doporučte, děkuju. Jinak tohle je teda nakreslený nebo nakreslený. Zadaný na tom internetovém generátoru. Je to dobrá věc, když tak dám odkaz pod video. Tady koukám chyba. A jsem na to zvědav, no. Dá se tam nastavit prostě síla materiálu, což je můj problém, protože já tady mám štyrku nekvalitní překližku. Nekvalitní, protože je slepená prostě ze špatného dřeva pro mě. Jak se s tím dá dělat spousta věcí, jo, výrobky, řezat papír, třeba nějaký pozvánky jsem viděl. Jo, že to je i woman friendly zařízení, bych řekl. Jo, když se s tím naučí baba a ty ženský jsou pečlivější podle mě,
mají prostě větší citlivost pro estetiku, tak si myslím, jako, že ta baba dokáže pak vytvořit třeba i si krásné pozvánky třeba na svatby, jo, by mě napadlo, jako nějaký dekorativní věci, obrázky na zeď, z nějaké pěkné překlišky nebo z nějakého jiného materiálu, jo, že to plasty, že to dřevo, umí to označovat třeba i nerez, jo, už, ale je to hodně pomalý. Já si myslím, že ty Číňani se k tomu dostanou, protože když si vzpomeneme na začátek, tak byly jenom nějaký 5W lasery a dneska už máme tady 20, plus ty jiný výrobci tam měli třeba rozdělený víc laserů v jedné hlavě, jo, takže ono je otázka, kdy to třeba stoupne na 100W, jo, pak záleží, jestli na to se nebude tvářit nějak divně legislativa, jestli to bude bezpečný a tak dále a tak dále. No ale ta cesta k tomu spěje, že ty lasery budou čím dál silnější. Já se na to těším a těším se, až to bude jednou prostě velice dobře gravírovat do kovu, jo. Jinak jsem amatér samozřejmě a můžete si všimnout, že jsem tam nechal ty nápisy, jo. Ale na mou obranu já jsem myslel, že v tom Lightburnu, v tom souboru vygenerovaným bude, že to má gravírovat a ne pálit, no. Protože no, ono to asi, já jsem to blbě pustil. Ono to tam asi je, ale já jsem to prostě podělal, no. No, takhle to pak vypadá. Tohle to bylo, myslím, 4 průchody. No, vždycky ten jeden pattern to jakoby 4x projede. Takže tady mám ještě nějaký setiny milimetrů. Tak to radši fiknu nožem, ať se mi to nevyštípne. A pojďme si to složit. Jo, tady je vidět, že to není chyba té gravírovačky, ale materiálu, jo. Tady třeba je nějaký prostě jiný druh dřeba, nebo dokonce tady to lepidlo nějaký. Já už to vidím, vidíte to taky? Takže to jako se samozřejmě by mělo řezat jinou rychlostí, jiným výkonem, jo. Takže na té překližce nešetřit, nejlépe koupit něco takového, co tady ten výrobce přiložil, aby to bylo jednotvárný. No a pak už zbývá zjít jenom Herkulesa a slepit to dohromady. A konečně teda už sedí ta šíře. Ještě jsem mohl nějakou desetinu toho milimetru tam ubrat, protože je tam trošku vůle. A to nevadí, jo, to já chytnu lepidlem, nebo to nějak zmáčknu trošku do svěrek a slepím. Ale zadařilo se. Paráda. Člověk si musí mě poradit. Dobrý, ne? Tak. Tady je třeba pro zajímavost to vládání. Sorry za to, že to tak bliká. Dáme 2 průchody. 900 a výkon zase 100%. Nevím, z čeho si ten Lightburn tak jako vymýšlí ty hodnoty, protože pokaždý tam je něco jiného, když to zapnu. No a jdeme. Vypadá to, že profesionální odtah funguje. No, to je přesně ono, když je nekvalitní matroš, tak ten laser to prostě neprojede, jo, tady v tom místě třeba, on to je špatně, já se omlouvám, ale jo. Mám objednaný už překlišky, no. Jo, jinak to, když se trefí dobrý matroš, tak samozřejmě to vyjde pěkně. Ten opal tam je kvůli tomu, že já jsem zapomněl zapustit ten kompresor, že jo. Ale jinak super, hele. Detail krásnej. Na stromeček vánoční. Jo, vidíte to, to je alfa omega, jako kvalitní materiál. To je přesně to místo, kde bylo použitý to lepidlo, že jo, nebo ten tmel, já nevím, co oni na to používají. A prostě takhle to dopadne, no. Tak hoši, dívejte na to, prémiový překlišky z modelářského shopu.
Tak tyhle už asi nebudou zlobit podle mě. Mám tady i větší formát. Tady buchví, proč jsem si to mě dali jako bonus. Ne, aha, to se posunulo. Mám jich hafo. S němem to zabalil Vašek. Díky moc, Vašku. Díky, kámo. V tom Lightburnu se dají vlastně přidávat i vrstvy, jo, to znamená, že tady to vidíte, jak je to barevně odlišený, že každá vrstva se gravíruje nebo řeže úplně jinačím nastavením, jo. Takže tady to přijde třeba jenom vygravírovat to červený, aby to bylo vidět, ale nešlo to skrz, a naopak ty řezy po obvodu, taková ta kaký barva, tak to přijde vyříznout, stejně jak tak ta zelená. Jo, a ta černá taky, jo, pak se tam dají dát takovýhle složitější projekty a prakticky můžete vlastně udělat gravírování a řezání zároveň. Tady je vidět první pokus, který nevyšel, jenom na zkoušku, protože když jsem to stáhnul, že jo, z netu, tak tam bylo nastavený prostě nějaký nastavení, jo, takže jsem to pustil na zkoušku, to se neosvědčilo, ty sedička vůbec nebyly vidět, bylo to moc slabý. No a pak jsem tam dal všechny ty čtyři vrstvy na stejné nastavení, abych se měl od čeho odpíchnout. A měl jsem tam 850 rychlost a 100% výkon laseru. A i tak to vlastně prořízlo jenom tyhle ty obdélníky. Jo, ještě co jsem neřekl, tak se tam dá samozřejmě nastavit počet průchodů. Jo, to, když to zjednodušeně řeknu, tak ten obdelníček to třeba ten laser projede jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát a pak to vyřízne. A pak jede zase dál. To samý u těch obrazců všech, takže u tohohle to bylo čtyřikrát, krásně to prořízlo, ostatní ne. Jo, takže jsem ještě změnil nastavení, tady už je maličko vidět, že to propalovalo tady taky. A, takže jsem tam přidal prostě průchody a už by to snad mohlo jít. Jinak to je skládací krabička, kde tohle to funguje vlastně jako takový řetěz. Takže hoši a děvčata, viděli bych to nakonec. Jdeme si ukázat, co jsem vytvořil. Krásný zvoneček na vánoční stromeček. Jaký sever, východ, západ. Tady je pěkně vyřezaný strom, krabička. Tady takovýhle, nevím, ornament. Placky. Když z překližky se asi nemůžu moc používat, jo. Tady obrázek a srdíčko. A nepovedlo se mi dodělat toto. To je vlastně, když vyřežete to srdce, tak z toho uděláte krabičku a tohle by mělo být ohebný. Takže třeba někdy příště. Čas na tento 20W mocný laser najdete v popisku a zase někdy u nějakého videa. Čus.